Dobré dopoledne, vítám vás u dnešního webináře, který bude zaměřen primárně na novinky ve softwaru VBackup and Replication verze 7, která byla v nedávné době uvolněna. Řekneme si také pár informací obecně k licencování a k dostupným edicím tohoto softwaru. Po představení společnosti, které je vždy na začátku webináře, vám ve zkratce představím i společnost VIM. Představím vám produkt VIM Backup and Replication jako takový, to znamená, co umí, co dělá, co vám přináší. Řekneme si základní vlastnosti tohoto nástroje, povíme si o inovacích vlastně v tomto produktu v průběhu 5 let, abyste viděli vlastně, jaký poměrně dramatický vývoj v podstatě tento produkt zažívá a jak inovuje tuto oblast ochrany dat ve virtuálním prostředí. Povím vám něco o dostupných edicích a licencování a potom nějaké další informace, včetně aktuálních promo akcí a dostupných zdrojů informací, kde se můžete následně dozvědět více. Naše společnost vznikla v roce 2005. Jsme zaměřeni na moderní a inovativní technologie v oblasti ICT. V podstatě od svého vzniku se snažíme vždycky zabývat s technologií, která je v aktuální době nějakým způsobem, dejme tomu, na špici, nebo která v určité oblasti toho trhu IT ten trh táhne dopředu a zejména, která vlastně jakoby umožňuje efektivní fungování IT ve společnostech, v organizacích, jako je například ta vaše. Co je důležité z pohledu VIMu, jsme vlastně nejvyšším úrovní partnerství se společností VIM, jsme VIM Gold Partner, jsme partnerem VIMu již řadu let a byli jsme jedni z prvních v České republice. Dále jsme partneři mnoha významných IT dodavatelů, jak si můžete všimnout i na tomto slajdu. Zmínil bych tady zejména společnost VMware, Microsoft, Dell, HP a další. Mimo to vyvíjíme i své vlastní projekty, nejsme tedy jenom prodejce nebo přeprodejce v podstatě, ale zaměřujeme se i na vývoj. Vyvinuli jsme systém VScale, který slouží vlastně pro vytváření a správu provoz virtuálních serverů. Je to webová aplikace, kde si můžete pomocí níž si můžete vytvořit virtuální server, který si také pomocí ní můžete dále spravovat. Je k tomu dostupná i mobilní aplikace, takže máte tyto věci dostupné i na svém telefonu nebo tabletu. Mimo to ještě vyvíjíme svého vlastního tenkého klienta, který se jmenuje TikTok, ten je určen primárně pro virtuální desktopovou infrastrukturu, ale lze s výhodou využít i pro potřeby výkonných aplikací pro nějakou redirekci multimédií třeba v protokolu RDP, tedy v podstatě v jeho nadstavbách, jak je Remote FX a podobně na terminálové služby. Mezi naše stěžejní služby patří v těch oblastech, o kterých jsem mluvil, jsou to implementační a konzultační služby pro oblast virtualizace a správy operačních systémů, externí správa těchto serverových operačních systémů, jako je Linux, Windows a VMware. Kromě virtualizace serverů je to také virtualizace desktopů a veškeré související technologie, to znamená oblast úložišť, oblast síťování, ať už jakoby fyzických nebo virtuálních, ať už softwarově definovaných, nebo přímo prostě na fyzickém hardwareu. Co se týká virtualizace desktopů, tak s tím máme poměrně dost zkušeností, zatím v oblasti školství, nicméně tato kompetence nechá se s výhodou přenést i do komerční sféry, případně do sféry veřejné správy. Jsme schopni samozřejmě pomoct nějakým budováním a správou cloudových systémů, to je naše kompetence, která vyplývá i z toho vybudování vlastně našeho projektu VScale, to je tedy veřejný cloudový systém, jsme schopni pomoci i s vytvořením vlastně jako vašeho privátního cloudového systému, abych to zjednodušil, jedná se v podstatě o
zvirtualizování infrastruktury a nad to nasazení nějaké nadstavby automatizace. V tu chvíli už se vlastně jedná o nějaký váš privátní cloud, záleží na požadavcích, které máte. Samozřejmě jsme schopni vám dodat veškerý hardware a software, to, co vidíte v našem portfoliu, k tomu jsme vám schopni dodat i veškeré potřebné informace, konzultace a podobně. Tohle to všechno jsme schopni schovat pod dodávku komplexního projektu na klíč. To znamená vše od předprodejní podpory až po případné školení a správu. Mimo to se věnujeme také synergickému vývoji aplikací, to znamená, že nevyvíjíme software na zakázku, ale vlastně pro ty naše projekty, jako je TikTok a B-Skill, tak vyvíjíme software. Pro TikTok jsme vyvinuli, kromě toho, že tam je modifikace systému Windows Embedded na tom zařízení, tak jsme vyvinuli vlastně software pro zprávu, vlastně těch centrální zprávu těch tenkých klientů. Pro B-Skill jsme vyvinuli kromě mobilní aplikace vlastně celou tu webovou aplikaci a tu logiku zatím. Věnujeme se vzdělávání a školení našich zákazníků. Jsme schopni pro vás připravit v podstatě celou technickou specifikaci do zadávací dokumentace výběru řízení. Pokud byste měli zájem, můžeme vám pomoci s řízením IT projektů, ať už těch, které u vás bychom realizovali my, anebo případně nějakou pomoc například při nasazení nového informačního systému a podobně. S našimi partnery, s leasingovkami, bankami jsme schopni vám pomoci s žádostí a zajištěním financování projektů a s naším partnerem také možnost vlastně náhradního plnění. Působíme jak v České republice s regionálními zastoupeními, tak od roku 2011 máme také dceřinou společnost na Slovensku. Tady vidíte několik z našich vybraných referencí. Jedná se o zákazníky, kterým jsme ve většině případů dodávali řešení, které jsme následně implementovali, případně jsme tam jenom to řešení dodali formou nějaké předprodejní podpory a následné dodávky. Nyní už k samotnému Veeamu. Společnost Veeam byla založena v roce 2006, takže se jedná o poměrně mladou společnost, ovšem jedná se také o lídra v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí. Dokonce se v letošním roce už společnost Veeam dostala i do takzvaného Magic Quadrantu společnosti Gartner, což je poměrně velký úspěch, hlavně z toho pohledu, že se dostala do kvadrantu v podstatě ne lídrů přímo, ale vizionářů. Takže to je, si myslím, poměrně důležitá věc v tom smyslu, že ten vývoj skutečně jde dopředu a společnost Veeam má ty ambice, aby se stala v podstatě jakoby lídrem v té ochraně dat globálním a ve smyslu, že předběhne i ty existující hráče na trhu aktuální. No, každopádně vlastně díky tomu vývoji, díky tomu, co Veeam dělá, sbírá stále ocenění za své produkty a to zejména právě za Veeam Backup and Replication, o jehož novinkách ve verzi 7 dneska je řeč. Má velmi silné postavení na trhu, což vlastně je záruka i nějakého kontinuálního vývoje. V současné době, co mám informace, tak společnost Veeam vůbec není na prodej, že by si ji třeba koupil někdo jiný, komu by se to hodilo do portfolia jako doplnění nějaký větší hráč. Tak jak už tady ty akvizice vlastně probíhaly některých jiných společností. A co je na Veeamu hodně zajímavé a důležité, je to, že mají dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku. Ono je to pro Českou a Slovenskou republiku a Maďarsko, je to jeden společný tým. Je to velká výhoda v tom, že pokud potřebujete jakoukoliv nějakou, ať už právě obchodní věc, to znamená schválení třeba projektové ceny, pokud se jedná o větší projekt,
nebo nějakou technickou pomoc, zajištění vlastně jako by společně s námi nějaký třeba Krůchov koncept a podobně, tak ty lidi jsou vám tady k dispozici a jsou to lokální místní lidé, takže hovoří česky, případně slovensky, a pro Maďarskou republiku je tam dostupný člověk i s maďarštinou. Nicméně nás zajímá to Česká a Slovenská republika, což považuji za velmi důležité a vstřícný krok vlastně od výjimu, protože není to tak běžné. Třeba takový VMware, který je tady mnohem delší dobu na trhu, tak vůbec jakoby než přišel s tím lokálním týmem a vůbec to budování toho týmu je postupné, když to u toho výjimu tam je to v podstatě o ten má snad víc lidí jakoby pro tady Českou republiku, Slovensko, než má vůbec samotný VMware, který je tady mnohem déle. Takže tohle to jsou plusové body pro VIM. Co se týká produktu VIM Backup and Replication, takže ti z vás, kteří ho znají, tak vědí, co umožňuje, a i ten název v podstatě napovídá. To znamená, je to produkt, který vám umožní zálohování a replikaci v jednom. A samozřejmě vám zajistí obnovu těch zálohovaných virtuálních systémů a prostě těch aplikací a položek aplikací, které v nich máte. Jak vidíte, je to nástroj, který je dostupný jak pro VMware vSphere, tak pro Microsoft Hyper-V. Mezi jeho základní vlastnosti, které bych tady vypíknul pro začátek, je zejména to, že to je dva v jednom software, tedy dostanete zálohování i replikaci v jednom řešení. Je to naprosto bezagentové řešení, to znamená, že nemusíte nikam instalovat agenty ani pro zálohování, ani pro obnovu. Všechno to vlastně komunikuje pouze s tou virtuální infrastrukturou, aniž by bylo potřeba v podstatě řešit nějaké kompatibility a instalace klientů dovnitř. Obsahuje technologii vPower, respektive to je takový marketingový název pro řadu funkcionalit, které můžete vlastně v tom VIMu nalézt, a to je Instant VM Recovery, což je instantní obnova virtuálních strojů ze souboru zálohy. Instant VM Recovery funguje tak, že vy vlastně si v podstatě obnovíte daný virtuální stroj přímo ze souboru zálohy, který máte umístěno na nějakém jiném serveru nebo úložišti. Funguje to v podstatě tak, že se vám vypropaguje přímo z toho souboru zálohy ten virtuální stroj, který je samozřejmě read-only, pouze pro čtení, ale vy na něm můžete provádět změny, které jsou zapisovány do nějakého rozdílového souboru. Výhoda tohoto instantním recovery je ta, že máte v podstatě velmi rychle dostupnou vlastně zálohu toho systému, který potřebujete obnovit. To znamená, během několika málo minut, uvádí se 2 až 3 minuty, a skutečně to tak funguje, tak máte k dispozici daný virtuální stroj. To je výborná věc. Tyhle funkce se využívá i v další vlastnosti, která patří pod vPower, a to je virtuální laboratoř, neboli takzvaný on-demand sandbox. Jedná se o řešení, ve kterém vy si obnovíte ty virtuální stroje vlastně do infrastruktury produkční, ale udělá se tam chráněné prostředí, které vlastně zajistí to, že ty stroje jakoby budou mít stejnou konfiguraci jako ty produkční systémy, ale přitom s nimi nebudou interferovat. To znamená, nebudete mít problém vlastně s kolizí sítí, protože se kolem nich vytvoří to ochranné prostředí, funguje to na nějakém principu proxy. To znamená, vy se k něm dostanete, k těm serverům, normálně z vašeho počítače, z vaší sítě běžné, ale oni vlastně nemůžou komunikovat přímo ven, takže tam nedochází
nějakým kolizím. Další technologií, která je poměrně unikátní, bych řekl, respektive určitě s tím vím přišel jako první, a to je ověření záloh, neboli share backup. Share backup bude o tom ještě dneska řeč ve spojení s replikami, nicméně share backup je technologie, která využívá toho on-demand sandboxu a instant VM recovery také, a automatizovaně v podstatě vám ověřuje to, že budete schopni tu repliku, tu zálohu, kterou jste udělali, budete schopni obnovit. Jo, takže je to automatizované ověření obnovitelnosti záloh. No a další položkou je takzvaný UR, a to je Universal Application Item Recovery, neboli univerzální obnova položek aplikací. Pomocí této funkce vy můžete přímo ze zálohy těch virtuálních systémů obnovovat položky aplikací, jako třeba Microsoft Exchange, můžete přímo obnovit třeba jednotlivé zprávy do mailboxu daného uživatele, který si to smazal. Můžete obnovit celé mailboxy a podobně. Jo, to znamená, že vlastně vy, aniž byste museli obnovovat ten virtuální stroj, tak můžete přímo šáhnout na tu zálohu a z ní vytáhnout jenom tyhle ty informace, což je taky super věc, protože vy nemusíte řešit obnovu celého toho virtuálu, která by třeba trvala nějakou další dobu, i když byste mohli zase s výhodou použít to instant VM recovery. Nicméně tohle je mnohem komfortnější, protože byste stejně potom museli použít nějaký nástroj, kterým byste tyto informace vlastně vytahovali. Součástí vlastně toho řešení je i deduplikace a komprese těch záloh jako takových, to znamená, že vám to šetří místo na zálohovacím úložišti, a jak už jsem říkal, podporuje to jak VMware vSphere, tak Microsoft Hyper-V. U toho Hyper-V bych zmínil, že ta opravdová jakoby podpora s ohledem právě na to, že se to hodně integruje s tou virtuální infrastrukturou, je až od verze 2012. Podporuje to i verzi 2008, ale stejně tak jako ten hypervizor, to řešení Hyper-V v té 2008 nebylo nic moc a hodně se posunulo kupředu ve 2012, tak s tím jde v ruku v ruce i vlastně vylepšení těch funkcí VM Backup and Replication. No, co se týká inovací, tak to prolítneme velmi rychle. Já bych tady chtěl vlastně upozornit na to, mě tady chybí teda v této timeline ta verze 7, která byla vlastně uvolněna v srpnu, tuším 15. srpna, takže tam mi tady ještě chybí, nicméně tady bych zmínil, že vlastně první verze produktu byla v roce 2008, už v té době vlastně uměl ten produkt zálohovat i replikovat, uměl dělat vlastně file level recovery, což je obnovení souboru, to se bere jako samozřejmost, to nemá společného s těmi položkami aplikací, tady jde o to, že si můžete obnovovat soubory přímo z těch položek záloh, byla tam deduplikace a další funkce. Tady jsou červeně zvýrazněné takové ty, řekl bych, stěžejní inovace, které byly do těch jednotlivých verzí dány pro mě, protože vlastně my jsme začali s VMem pracovat v době, když byl ve verzi 2, respektive přicházel do verze 3, tak pro mě za celou tu dobu byla asi jako nejstěžejnější a nejinovativnější verze 5, která právě zahrnovala tu technologii vPower, respektive to, o čem jsme se bavili na předchozím slajdu. A v podstatě on ten vývoj i částečně kopíruje vývoj v daném, jakoby v té infrastruktuře, to znamená v té vSphere a nebo v Hyper-V, protože v podstatě vím, kromě toho samozřejmě, že on umí nahradit třeba některé věci, které v tom chybí, v tom hypervizoru jako takovém, jako třeba dokázal do Hyper-V si doprogramovat právě třeba to change block tracking, který VMware má už od verze 4. Jak vidíte vlastně, když byla verze 4 už v VMu, tak tam ta podpora pro to CBT, to je ten change block tracking, byla.
což hodně vlastně jako zefektivní je vůbec ten proces zálohování, protože nemusí se porovnávat snapshoty vlastně dvou různých verzí, ale přečtou se jenom ty zmíněné bloky, které se zaznamenávají. Takhle věc třeba Hyper-V tuším, že ještě ani nemá, a nebo nemělo do nedávna, a vím, si to tam vlastně dodělal jakoby na své straně. Nicméně mnohem efektivnější je, pokud to dobře zvládá ten hypervizor. Takže i ten vím se vyvíjí vlastně díky tomu vývoji toho hypervizoru jako takového. No a nyní už k těm samotným novinkám, o kterých má být dneska hlavně řeč. Takže já bych tady vypíchnul prvně takové asi tři nejdůležitější. Tady ta první, ta je velmi důležitá z mého pohledu. Vím potom vypichuje dvě z těch sedmi jako takové stěžení, které jsou také dostupné v nové edici, která od verze 7 je vlastně v ceníku, a to je edice Enterprise Plus. O těch edicích si povíme vlastně potom po těch jednotlivých vlastnostech. Takže záložní kopie záloh je v podstatě archivování záloh, které máte vytvořeny. Takže jednoduše řečeno, vy si můžete automatizovaně nastavit to, že se vám některé zálohy posílají na jiné úložiště do jiné lokality. Jo, takže vy můžete pomocí tohohle toho si vlastně jakoby vyřešit automatizovaně možnost archivace těch záloh jako takový. Nejedná se teďka o archivaci na pásky, o těch bude říct za chvilinku, ale jedná se skutečně o archivaci na nějaké jiné úložiště, do jiné budovy nebo prostě do jiného města, jak chcete. Důležité na tom je to, že to můžete automatizovat a dělat to přímo z Veeamu a nemusíte vlastně k tomu používat žádné jiné nástroje. No, to, co Veeam jako prohlašuje jako za stěžejní ve verzi 7, tak to je zabudovaná WAN akcelerace. V podstatě, co se týká té WAN akcelerace, tak oni byly dostupné nějaké, nebo asi znáte jakoby WAN akcelerátory, buď jako softwarová řešení, případně virtual appliance do infrastruktury, po případě v podstatě software nebo hardware, obecně dostupný ve vaší síti, který vám umožňuje na základě dobré znalosti a toho provozu aplikačního nějakou optimalizaci. Důležitá je tady ta dobrá znalost a tady v podstatě se jedná o to, že Veeam chtěl co nejefektivněji přenášet vlastně ty zálohy, to znamená jak na nekvalitních linkách, kterým ta WAN akcelerace pomáhá, tak i v podstatě co se týká šířky pásma a jeho úspory. A proto bylo nejlepší samozřejmě udělat si tu akceleraci, aby si ji udělali sami, aby byla nativní, aby byla přímo zabudovaná v produktu, protože to je nejefektivnější způsob, protože jedině vím, zná nejlépe ta data, která jsou, jo, která se přenášejí a tím pádem s nimi dokáže efektivně pracovat. Tady se to i zmiňuje, že vlastně to není žádné OMko, to znamená, že to nepřevzal, nekoupil tuto technologii od nikoho jiného vím, ale skutečně si od začátku vyvinul. Je to zase řešení, které bezagentové je zabudováno přímo prostě v softwaru toho Veeamu, takže nepotřebujete nic dalšího instalovat. No, tady je krátký popis vlastně toho, jak ta WAN akcelerace jako funguje nebo k čemu je dobrá, to jsem v podstatě řekl, že vy potřebujete na nějaké internetové lince, na nějakém jakoby veřejném připojení většinou, jo, ono by to nemuselo být úplně veřejné, ale záleží i na tom vlastně, jaké máte pásmo, to znamená, jakou máte rychlost připojení a jaká je kvalita té linky, tak ta WANová akcelerace v podstatě umožňuje, nebo respektive řeší to, že se po té lince přináší menší množství dat. Jo, tady tohleto v podstatě funguje na nějakém porovnávání dat na jedné a na druhé straně, řeší se tam nějaká deduplikace a komprese prostě na té úrovni, aby se dosáhlo zefektivnění vlastně celého toho procesu přenosu, tím pádem, aby se ten proces, zejména aby se zkrátil,
To je jedna věc. A druhá věc je, aby se zefektivnil po straně toho těch přenesených dat. Pokud byste to totiž třeba přenášeli do zahraničí, tak by se vám mohlo stát, že vám to vlastně jakoby bude provider váš účtovat nebo podobně, takže v tomhle tom to má také svoji výhodu. Funguje to v podstatě následovně, jak vidíte na obrázku, vy tady využíváte té záložní kopie záloh, kterou jsem zmiňoval vlastně jako první bod, tak tu tady využijete s tím, že se tady do toho ještě zapojí ta WAN akcelerace. Jo, takže vy máte nějaký produkční systém, produkční úložiště, to zazálohujete v rámci toho vašeho datacentra nebo v rámci vlastně vaší serverovny, vaší lokality, kde máte, a následně provedete ten proces záložní kopie záloh na to sekundární úložiště, na nějakou jinou lokalitu, kde si děláte tu archivaci a tam se použije ta WANová akcelerace. Vím uvádí, že ten vlastně jako výkon je až o 50 nebo až 50krát vyšší, to znamená, že dosáhnete až 50krát rychlejšího přenosu. Samozřejmě závisí na konkrétních datech. Co jsem slyšel, tak z praxe se to pohybuje někde kolem 20krát až 30krát vyššího výkonu, než když tu WANovou akceleraci nepoužijete. Takže to poměrně si myslím zajímavé a opravdu jako efektivní řešení. Druhou klíčovou vlastností, kterou vlastně vím ve verzi 7 uvádí a která je dostupná pouze v edici Enterprise Plus, tak to je záloha ze snapshotu diskového pole. Záloha ze snapshotu diskového pole je v podstatě nějaká hlubší integrace s dodavatelem diskového pole. To znamená, že nejde to jenom tak, že by si to v podstatě jakoby vyvinul obecně pro všechny, ale je potřeba, aby na tom spolupracoval s daným vendorem. Proto je to v současné době podporováno jenom na určitých HP diskových polích, nicméně ta podpora se rozšiřuje a rozšiřuje se i na další dodavatele, na další výrobce. V podstatě ta záloha z těch snapshotů funguje takovým způsobem, že vy si děláte přímo, to znamená, neprovádí se snapshoty na té virtuální infrastruktuře, respektive neprovádí se snapshoty vlastně prostřednictvím vSphere nebo Hyper-V. Nedělá to ta aplikační logika toho hypervizoru, ale dělá se to přímo na diskovém poli, takže udělá se snapshot na diskovém poli. A z tohoto snapshotu vlastně vím provádí tu zálohu. Ta výhoda je v tom, že vy vlastně ušetříte čas a jakoby výkon té virtuální infrastruktury, protože uděláte offload, to znamená, že to přesunete, ten požadavek na ten výkon vlastně na to diskové pole. Jo, dosáhnete tím v podstatě zase většího výkonu, zmenšení toho zálohovacího okna, protože to je rychleji hotové, a jste schopni ty zálohy dělat mnohem častěji právě díky tomu. To jde všechno v ruku v ruce. Takže je to zase poměrně zajímavé. Aktuálně je to dostupné teda, jak je v poznámce, jenom pro VMware, ale je zase otázkou nějaké další menší verze, kdy se tady to povede dodělat následně i do toho Hyper-V. Já se tady domnívám, tak jak jsem to vlastně říkal už předtím, že vlastně v tom Hyper-V bude chybět něco, díky čemu už by tady tohleto šlo používat. Takže jakmile se to podaří Microsoftu do Hyper-V, do svého hypervizoru dodělat, tak to bude dostupné i potom vlastně ve Veeamu, respektive možná Veeam zase jakoby si pomůže nějakou vlastně dodáním svého řešení, jako to udělá s tím ChangeBlock crackingem. Takže to byly ty vlastně dvě, respektive tři klíčové vlastnosti, tři z mého pohledu, dvě z pohledu Veeamu, a potom tady máme nějakých sedm dalších jakoby vylepšení dílčích. Z mého pohledu tady asi jakoby
to, co je nejzajímavější, nebo vůbec jako co bylo nejzajímavější, kromě té záložní kopie záloh, tak je nativní podpora pásek. Nicméně, pro ty z vás, kteří by používali vlastně zálohování Vimem a používali vCloud Director, tak se tady ta podpora toho vCloud Directoru ve verzi 7 doznala vylepšení. Nyní se v podstatě zálohují veškerá metadata VIAP. VIAP jsou kontejnery ve VMware, ve vSphere, které vlastně obsahují informace o tom aplikačním prostředí, protože v tom kontejneru máte několik serverů, jo, například nějaká vícevrstva aplikace je v podstatě nějaká VIAP, dejme tomu, a díky tomu zálohování těch metadat a atributů vy můžete následně obnovovat tyhle ty VApps a jejich virtuální stroje přímo do toho vCloud Directoru, bez toho, aniž byste tam museli potom něco dodělávat. To znamená, že dříve to tam nebylo. Teďka už to můžete s výhodou vlastně takovým způsobem udělat. Potom, pokud máte VeeamOne, to znamená, pokud používáte ještě jakoby software VeeamOne, respektive máte zakoupen Veeam Backup and Replication v balíku, jako je Management Suite nebo Essentials, tak je tam nějaké rozšířené monitorování a reporting pro ten vCloud Director. Já myslím, že nebude mnoho zákazníků u nás, který ten vCloud Director používají, protože primárně je to určeno spíše si pro poskytovatele cloudových řešení, respektive opravdu velké zákazníky jejich privátní cloudy. No, zajímavá je nativní podpora pásek. Tady je důležité zmínit to, že vím, se tomu dlouho bránil, ale nakonec toto udělal, protože spousta zákazníků, neřekl bych jako přímo pro zálohování, ale určitě pro archivaci ty pásky stále používá. Já osobně se domnívám, že tady v tomto případě je to vlastně to zálohování, nebo respektive ta archivace na tu pásku, lze ji s výhodou použít pro jakoby odnášení těch případně těch archivů někam jinam, respektive pokud nechcete použít jakoby vlastně diskové úložiště, jenom pro tu třeba záložní kopii záloh můžete použít pásku. Jinak při zálohování virtuální infrastruktury, respektive ve chvíli, kdy zálohu ty obrazy virtuálních strojů, tak se domnívám, že jako základní způsob zálohování by měl být disku tape. Jo? To znamená v žádném případě, že si to rovnou budu mít na pásku, protože tam pak nemůžu využít ty funkce, jako je Instant VM Recovery. To znamená, nemůžu obnovit ten virtuál ze souboru zálohy, když ho mám někde na pásce, že na to potřebuji mít ten diskové úložiště. No, každopádně v sedmičce ta možnost už je té archivace, to znamená, uložím si to na disk nebo na diskové úložiště a následně si to můžu odlít na pásku. Použijete to v podstatě, jsou tam teda rozdíly v těch edicích, edice standard, řeknu to potom později, neumožňuje úplně, ta integrace není úplně 100%, jedná se tam o nějaký takový meziblok. Novinkou je také Veeam Explorer for Microsoft Exchange, jedná se v podstatě o nástroj, který už je třeba dostupný pro Microsoft SharePoint, jedná se o nástroj, který je dostupný pro Exchange už jakoby v dnešní době, to znamená, je to nástroj, pomocí kterého můžete procházet strukturu těch dat v SharePointu aktuálně a můžete následně vlastně obnovovat ty položky z toho SharePointu, takže to patří jakoby do té kategorie toho univerzální obnovy položek aplikací. Jo, tady ta vlastně možnost toho obnovy těch položek z toho SharePointu, to je novinku. Co se týká podpory SharePointu, tak já tuším, že 2013 ještě není, jako funguje to tam, ale není podporovaná, jinak 2010 plná podpora a 2003 tam si nejsem, ne, u 2013 je jenom prohlížení, ale není obnova, u 2010 je plná podpora a 2003 asi podporovaná není, to teďka nedokážu přesně říct, ale domnívám se, že ne.
No, samoobslužná obnova virtuálních strojů nebo souborů uživatelů, to je poměrně zajímavá funkce. Vy si vlastně můžete delegovat práva na určité uživatele, aby mohli určitá data obnovovat. Tohle se nechá s výhodou využít, že můžete třeba si rozdělit, nebo dejme tomu, vzhledem k tomu, že to je to webové rozhraní, takže to můžou používat uživatelé, není nutné, aby to byl vždycky asi administrátor, tak můžete delegovat na některé, můžete delegovat na některé uživatele to právo, aby měli možnost si to obnovit. Tím pádem vy můžete jakoby si odebrat práci a de facto i jakoby pro uživatele případně zrychlit ten proces té obnovy, jo, nějakého jejich souboru. Jedná se tady o nějaké vylepšení funkce OneClick Restore. To je v podstatě o tom, že vy tam provedete jenom na jedno kliknutí obnovu do toho původního umístění. Takže ono to přímo z té zálohy obnoví ten soubor, pokud se bavíme o souboru, zase jakoby na to umístění, odkud si ho ten uživatel smazal. Vy můžete pomocí tohohle toho dělat i obnovu těch virtuálů, jak je tady napsáno. Je to delegace prostě práv na obnovu. Byl vylepšen vSphere Web Client plugin. vSphere Web Client je vlastně webové rozhraní, které je dostupné tuším od verze 5.0 u VMwareu. Ve verze 5.1 doznalo značných vylepšení a ve verzi 5.5 už je preferovaným, to je aktuální verze vlastně vSphere 5.5, takže tam je to vlastně preferovaný rozhraní a tuším, že ve verzi 6 už dokonce vůbec nebude k dispozici desktopový klient a už bude čistě jenom to webové prostředí. To znamená, že i vlastně ten ekosystém těch dodavatelů napojených na VMware, jako je třeba Veeam, tak už vyvíjí vlastně ty pluginy pro to webové rozhraní a to je i případ tady tohoto pluginu pro Veeam Backup and Replication. On byl dostupný i v předchozí verzi, ve verzi 6.5, ale tam byl jenom nějaký základní přehled, myslím, toho, co se provedlo a neprovedlo. Nicméně tady ve verzi 7 už vlastně nám to zobrazuje aktuální status jakoby těch zálohovacích úloh. Můžete tak sledovat s výhodou přímo jakoby z konzole pro VMware vSphere, s kterou pravděpodobně budete pracovat častěji než s konzolí Veeam Backup and Replication. A pokud zase máte Veeam One, tak můžete s výhodou vlastně tady využívat nějakého kapacitního plánování, jo, které vám umožní právě ten Veeam One jako takový. Takže je to, řekl bych, takový pomocný nástroj, tohleto, který vám může ulehčit práci. Co je zajímavé pro ty z vás, kteří mají Hyper-V, tak je to Virtual Lab pro Hyper-V, který v podstatě nebyl ještě do teďka umožněn zase to nějakým prostě tím vývojem a toho, co umožňuje vlastně Hyper-V. To znamená, že díky tomu Virtual Labu vy budete schopni využít některé ty funkce toho vPower, jako je ověření obnovitelnosti záloh, Share Backup, o kterém jsem mluvil, jako je univerzální obnova položek aplikací, UR a On-Demand Sandbox, to znamená možnost nějaké virtuální laboratoře, kde si můžete pracovat vlastně s těmi systémy ze zálohy v produkčním prostředí, aniž by to zasahovalo do té produkce. Takže to je dobrá zpráva pro ty z vás, kteří mají Hyper-Víčko. Novinkou pro VMware aktuálně, tohleto není dostupné zatím pro Hyper-V, tak je Virtual Lab pro repliky, to je to, o čem jsem se zmiňoval, když jsem o tom Virtual Labu mluvil. Předtím vlastně byl dostupný ten Virtual Lab pro zálohy, to znamená, že se tam pracovalo s těmi vlastně soubory záloh. A tady už můžete ten Virtual Lab použít pro repliky. Rozdíl mezi zálohou a replikou je ten, že záloha je vlastně nějaký specifický proprietární formát souboru od Veeamu, ve kterém jsou uloženy ty virtuální stroje. A vidí do toho jenom Veeam, řeší si nad ním nějakým způsobem duplikaci a kompresi. Když to vlastně replika je ten vlastně je to kopie toho virtuálního stroje, to replika toho virtuálního stroje, je to vlastně plnohodnotný soubor, který můžete jednoduše přepnout právě potom do toho produkčního stavu, to znamená udělat z něj failover a vy si díky tady této funkci toho Virtual Labu můžete ověřovat i funkčnost potom třeba těch replik. Jo? To znamená,
že vy, tak jak jste si mohli testovat zálohy, tak si můžete teďka testovat ty repliky, že vám to tam zafunguje, aniž by to zasáhlo do toho produkčního provozu. Pokud si to teda shrneme, tak do těch nových vlastností, které patří, tak pro Beam nejvýznamnější je teda zabudovaná vanová akcelerace a záloha ze snapshotu diskového pole. Potom jsme tady měli vlastně vylepšené zálohování a obnova pro Cloud Director, nativní podpora pásek, Virtual Lab pro repliky, vSphere Web Client Plugin, Beam Explorer pro Microsoft SharePoint, samoobslužnou obnovu virtuálních strojů a souboru uživateli, Virtual Lab pro Hyper-V a samozřejmě tu záložní kopii záloh, která je v tomto případě zahrnuta jako pod tu vanovou akceleraci, i když to přímo jakoby nesouvisí, respektive ta záložní kopie záloh může existovat i bez té vanové akcelerace, ne naopak. Dostupné edice a licencování. Takže tady, co se týká těch nových záloh, nových funkcí, tak tady vlastně vidíte, jednak přibyla edice Enterprise Plus a tady vidíte vlastně ty rozdíly, tady jsou jenom ty nové funkce. To znamená, když se na to podíváte, tak ta vanová akcelerace je dostupná pouze v Enterprise Plus, záloha ze snapshotu diskového pole taky pouze v Enterprise Plus. Potom, co se týká jakoby té možnosti samoobslužného obnovování souboru, tak to je také pouze v Enterprise Plus. A jinak, a ještě v Enterprise Plus pouze RESTful API. Jo, to znamená možnost vlastně ovládat ten zálohovací software přes HTTP protokol na pomocí volání jakoby těch funkcí přes HTTP, což můžete s výhodou použít, pokud máte zase nějaké větší řešení. Proto je to pravděpodobně dostupné až vlastně v té verzi Enterprise Plus. No jinak, co jsem říkal o té nativní podpoře pásek v tom standardu, tak tady vidíte, že ta obsahuje jakoby pouze jakoby zálohování souborů, když to Enterprise Plus už obsahují jakoby plnou podporu těch pásek. Ten rozdíl je jednoduchý. V podstatě, když jste třeba v současnosti chtěli řešit vlastně to, že budete používat tu archivaci, že budete řešit vlastně to odlívání těch záloh na pásku, i přesto, že jste měli, museli jste k tomu použít nějaký nástroj třetí strany, on to mohl být i třeba NT Backup, jo, přímo ve Windowsech. Takže když jste provedli tu zálohu Beamem, tak jste si potom ten soubor té zálohy mohli odlít na pásku. V podstatě ta podpora v tom standardu funguje podobně. To znamená, že vezmete ten soubor té zálohy a odlejete ho na pásku, ale uděláte to přímo v tom Beamu. Nepotřebujete na to nástroj třetí strany a můžete si to tam vytvořit jako nějaký nový job, který vlastně tady tohle to dělá. To, co je dostupné v těch vyšších edicích, ta plná podpora znamená to, že tam jakoby neberete soubor té zálohy jako prostý a neposíláte ho tam, ale tam vlastně už se vám tam ten Beam si dokáže trackovat, jaký virtuální stroj, v jakém, jakoby na kterém místě na té pásce je a můžete pak z té pásky obnovit už případně i jako konkrétní virtuální stroj, anebo asi i konkrétní položku aplikace nedokážu říct, ale prostě dokáže sledovat vlastně ty jednotlivé restore pointy a jednotlivé virtuální stroje, které na té pásce máte. Když to u té verze standard, tam prostě si musíte prvně obnovit ten soubor celý té zálohy, následně ho naimportovat do Beamu a obnovit ho. Jo, takže tam je vlastně jakoby ta podpora není prostě plná. Jo, to je jako důležitá věc, že tohle to tam jakoby sice je, ale je to zjednodušení v tom, že nepotřebujete nástroj třetí strany. Já si osobně myslím, že to je věc, která je poměrně dostatečná. Pokud to používáte na archivaci, tak nepotřebujete nutně to trackovat, protože ten archiv použijete až v případě, nevím, nějakého sledování, nebo respektive řešení nějakého problému, nebo když se budete zpětně několik měsíců chtít podívat jako na obsah dat někam. Takže to si myslím, že pro spoustu organizací bude dostačující. Nicméně někdo, pokud chce víc, musí na vyšší edici. Tady vlastně je nějaké základní rozdělení, jako co potřebujete a podle toho si vyberte tu edici. Jo. Pokud vám stačí prosté jednoduché zálohování replikace s těmi vlastnostmi, které to má, to znamená obnova souborů,
instant VM recovery. Tohle to tam je třeba v té edici standard, tak prostě stačí standard. Pokud chcete už jakoby mít ten virtuál, chcete využívat další funkce VPower, jako je ta virtuální laboratoř, jako je Shroud Backup, jako je univerzální obnova položek aplikací a další, potřebujete Enterprise. V případě, že musíte přenášet ta data po nějakých, jakoby, dejme tomu, internetových linkách, tak můžete s výhodou využít tu novou akceleraci. Pokud máte větší řešení, určitě se hodí i ta záloha ze snapshotu diskového pole v edici Enterprise Plus. Jinak ty edice a ty produkty, jak jsou dostupné, takže jenom v rychlosti. Vim Backup and Replication je sám o sobě v podstatě jakoby stěžením produktem, který můžete koupit buď samostatně, anebo v nějakém balíčku. Ten model licencování je vždycky per CPU, ale v tom balíčku, i když licencujete per CPU, tak tam může být třeba jakoby nějaká obměna, o které vám řeknu. Takže Vim Backup and Replication v edicích Standard Enterprise, Enterprise Plus, per CPU dostupný produkt. Vy jej můžete s výhodou zakoupit v takzvaném Backup Management Suitu, což znamená, že vy tam máte Vim Backup and Replication plus VimOne. VimOne je software, který je určen pro monitoring, reporting, dokumentaci, kapacitní plánování ve vaší virtuální infrastruktuře. Tento čtvrtek na něj bude praktická ukázka, webinář, který povede kolega, ukáže vám vlastně, co zhruba vám ten VimOne nabízí. A co se týká vlastně těch edic, tak VimOne je jenom jedna verze, jedna edice, tam není rozdělení, takže zase ten Backup Management Suite si můžete koupit v edici Standard Enterprise, Enterprise Plus, a je to vlastně, označuje to, jakou edici toho Vim Backup and Replication tam dostanete, jo, v tom daném balíčku. Další možností je Vim Backup Essentials. Vim Backup Essentials je zase balíček, který se skládá z Vim Backup and Replication, edice Standard, Enterprise, Enterprise Plus analogicky. A zároveň obsahuje VimOne. Licencuje se také na procesor, ale kupuje se po dvou procesorech a můžete si koupit maximálně 6 procesorů na jednu organizaci. Důvodem proč je to, že to je hodně zvýhodněné řešení a podobně jako je třeba VMware vSphere Essentials, respektive Essentials Plus, tak ten Vim Backup Essentials je taktéž velmi zajímavé řešení. Je tam úspora tuším až 70% oproti tomu, kdybyste to kupovali samostatně, to znamená Backup and Replication a One, respektive v tom Management Suite. No. Ta červená fajfka u Enterprise Plus je proto, protože původně neměl být dostupný ten Backup Essentials v edici Enterprise Plus, ale vím, si to následně rozmyslel a vlastně po nějakém nátlaku uživatelů, zákazníků ho dodává i v Enterprise Plus edici. Existuje tady ještě edice Cloud, takzvaný Vim Backup and Replication Cloud Edition, ten se také licencuje per CPU, ale kupuje se formou předplatného. To znamená, že si to kupujete na rok, na dva, na tři a ve chvíli, kdy byste to přestali platit, tak vám to přestane fungovat. Oproti těm předchozím licencím, které jsou perpetual, to znamená, které jsou v podstatě na pořád, tak vlastně tyhle ty si koupíte a můžete si tomu koupit maintenance, o tom budu mluvit dál. Nicméně pokud ho neplatíte, můžete to používat, u toho Cloud Edition musíte platit vlastně pořád, protože jinak by vám to nefungovalo. Ta Cloud edice se vyznačuje vlastně jediný rozdíl, který tam je, že vy si můžete ty zálohy, které si pomocí toho Vimu uděláte, odeslat někam do nějakého cloudového úložiště. Tam předefinováno asi 15 cloudových úložišť, do kterých to vlastně vy můžete posílat. Je tam samozřejmě i šifrování toho souboru a podobně, takže je to jakoby vyřešeno, aby jste tam neposílali samozřejmě jakoby vaše data jen tak. Prostě jakoby dostupná pro čtení, je to zašifrováno, nicméně umožňuje vám to vlastně vybrat si providera, může to být Amazon S3, může to být Xspace řešení, může to být vlastně jako OpenStack, nějaké řešení na OpenStacku a podobně.
Tady jsem jakoby pro příklad uvedl jenom ceny, abyste viděli ty rozdíly v těch edicích jednotlivých, jak se pohybují. Tady vidíte, že ten Windy Cup and Replication samostatný vlastně nějakých, od nějakých 16 tisíc za standard, 26 tisíc za Enterprise a 42 za Enterprise Plus. Ten rozdíl vlastně k tomu Enterprise Plus je jako poměrně veliký. Je to cena za jedno CPUčko. Když si srovnáte vlastně, co dostanete v tom Beam Backup Essentials, kde máte dvousoketovou licenci, takže za tu cenu, kterou tam vidíte, máte dva sokety už, jo? Takže když to podělíte dvěmi, takže dostanete cenu vlastně toho řešení, takže za 9800, jo? Což jakoby je poměrně výrazná úspora, máte jedno CPUčko, je to teda omezeno na těch 6 CPU pro jednoho zákazníka. Upřesňu tady ještě jakoby to licencování nebo tu politiku, je to per socket, to znamená licencujete každý obsazený socket v serveru, na kterém běží virtuální stroje, které chcete chránit. Takže vlastně, když třeba děláte repliku a replikujete na nějaký ASIC server, tak ten licencovat nemusíte, to je takzvaný replication target nebo backup target. A ten se nelicencuje, licencuje se to jenom odkud vlastně ty virtuální stroje zálohujete, respektive replikujete. Nerozlišuje se nově od vlastně začátku prázdnin, co byl vydán nový ceník, tak se už nerozlišuje počet jader. Dřív to bylo vlastně na nějaké týry, podle toho, kolik jste měli počet jader, takže tam se potom byly přirážky za to. To už se nerozlišuje, je už jenom jedna cena prostě za procesor. V dispozici jsou ty speciální balíčky, to o tom jsem hovořil, Beam Backup Management Suite nebo Essentials. V ceně licence máte vždycky jeden rok maintenance. Ta maintenance vám umožňuje, vlastně máte nárok na update, upgrade, jo, to znamená v čase můžete provádět aktualizace a máte nárok na technickou podporu. Pokud to budete kupovat na více let, můžete ušetřit, jsou tam nějaké slevy. Pokud to budete obnovovat každý rok, tak zaplatíte zhruba 20% z ceny licence za ten jeden rok, za ten maintenance. Pokud byste se rozhodli tohleto neobnovovat a pak byste třeba chtěli přejít na novou verzi, tak to musíte obnovit zpětně od data, kdy vám to skončilo. To znamená, pokud to třeba dva roky nebudete platit, pak budete chtít obnovit, budete muset se v podstatě vrátit, jakoby, nebo respektive doplatit to, kde jste to neplatili a budete mít to aktivní. Je to, že do těch pěti let je to pořád výhodnější, než kupovat zase jakoby nové licence, takže se to nechá tímhle tím vyřešit. Optimálně samozřejmě kupovat to průběžně a obnovovat to, protože do toho nemusíte dát najednou tolik peněz. Jsou důležité slevy pro veřejný sektor a školství. Jak vidíte, je to z těch cen, které vidíte nahoře. To je vlastně nějaká přibližná cena jakoby bez slev. Jo? Jsou to doporučené ceny, tak z těch doporučených koncových cen už je sleva pro veřejný sektor 15, respektive 40 pro školství. A samozřejmě, pokud byste chtěli nějaký větší objem, tady se bavíme už o nějakých projektech, kde je částka vyšší než 75 tisíc korun zhruba, tak můžete dostat ještě jakoby speciální projektovou slevu. Na tuhle tu cenu, kterou tady vidíte doporučenou od nás, dostáváte vždycky taky nějakou slevu, už jakoby, když vám budeme dělat nabídku. Co se týká nějakých dostupných informací a služeb, tak produktová stránka na našem webu, jak vidíte, případně na webu výrobce. My máme taky aktualizovanou pro verzi 7, takže dostupné aktuální informace. Můžete využít potom vlastně k té sedmičce, jsou tady nějaké release notesy, nějaké FAQ, které je dostupné ve forech. Mimo doporučuji se na to forum zaregistrovat, pokud s tím víc pracujete. Knowledge base pro případné vyhledávání chyb nebo jejich řešení, občas se nějaká chybka vyskytne. Licensing portál pro správu licencí, zadávání případně požadavku na podporu. Tam jsme k tomu licenčnímu portálu jsme napsali takový krátký návod, který najdete na našem blogu pod tímto URL. Je to správa licenčních klíčů na licenčním portále. Máte tam popsáno vlastně, jakým způsobem se na ten portál zaregistrujete, jakým způsobem se dostanete k těm klíčům licenčním. Vy tam potom vlastně pomocí
toho licenčního portálu si stahujete i třeba klíče na nové verze, to znamená, pokud máte šestku, chcete na sedmičku, musíte na licenční portál, tak tady v tomhletom návodu zjistíte, jak na to a jak postupovat v případě problému, pokud by s tím nějaké bylo. Pokud byste měli zájem o produkty Veeam, tak jsme vám schopni poskytnout vlastně komplexní škálu vlastně veškerých služeb k tomu. Tak jak jsem říkal na začátku, že dodáváme projekty na klíč, tak tady to je v podstatě taky komplexní věc. Jsme schopni vám od předprodejní podpory vlastně na konzultaci, analýzy prostředí, navrhnout řešení, udělat proof of concept, dodat nabídku, jeho udělat, vlastně dodat ten software, následně to naimplementovat, zaškolit vás do toho i vám to spravovat. Co se týká promo, tak tady nejsou zatím dostupné, ale vím už nějaké, jakoby teďka promo akce na Q4 pro vás budou. Ještě jsem o nich nedostal informaci, myslím si, že v průběhu tohoto nebo příštího týdne budou k dispozici. Aktuálně u nás na naší stránce s promo akcemi najdete promo na Dell Ecology, takže pokud uvažujete o nákupu diskového pole na technologii iSCSI, tak doporučuji se zaměřit na tohle a je to za hodně zajímavých podmínek. V podstatě za cenu vlastně nějakého takového entry level diskového pole dostáváte Dell Ecology, který patří už do mid-range, to znamená střední třídy. Jinak pokud se účastníte na těch našich webinářů, tak aktuálně máme pro vás akci, že za září a za říjen losujeme vlastně z účastníků všech webinářů losujeme výherce tabletu, za září už jsme výherce losovali, budeme ho oznamovat na konci tohoto týdne. Za říjen pak následně po proběhnutí všech webinářů uděláme zase losování a obdarujeme někoho z vás. Doporučuji tyhle ty říjnové webináře obsahují řadu praktických ukázek pro Veeam Backup and Replication, zejména pro Veeam One teďka ve čtvrtek. Budeme tady ukazovat i návaznosti na vlastně prezentaci, Next Generation Firewallu, ochrany vlastně firmního perimetru, firmní sítě pomocí těchto firewallů, tak budeme v podstatě taky mít praktickou ukázku na to, jakým způsobem se to ovládá, jak to funguje, jako co z toho můžete dostat. Takže doporučuji, veškeré webináře najdete na této URL adrese od danigroupwebex.com, vždycky ty, na které se můžete zaregistrovat. Jinak, pokud to ještě nevíte, tak vlastně v dubnu 2014 končí podpora ze strany Microsoftu pro Windows XP Office 2003. Nebudou se vydávat bezpečnostní záplaty a je tady předpokladem, že se budou zneužívat případné chyby bezpečnostní, které budou v tom vlastně v těch systémech. Možná, že už ty chyby jsou známy, ale nikdo je nereportoval, takže potom může docházet jejich zneužívání. Doporučuji tady tohleto vyřešit ještě předtím, než se to stane. Pokud byste chtěli, můžeme vám s tím pomoct. Můžete k tomu použít i virtualizaci desktopů, můžete k tomu použít terminálové služby, případně nějakou kombinaci těch technologií. Pokud byste měli zájem dostávat od nás informace, buď o webinářích nebo o dalších vlastně jako našich aktivitách, které děláme, tak se můžete zaregistrovat na náš newsletter, který najdete na této adrese. Můžete si vybrat právě i tematický okruh. Snadno se můžete přihlásit, snadno se můžete potom i z každého newsletteru odregistrovat. Máme k dispozici i RSS jakoby kanály, to znamená, pokud byste měli zájem číst si jakoby pasivně, to znamená, pokud zrovna něco vyjde, tak tady máme k dispozici několik těch RSS kanálů. Je tam i kanál přímo na webináře, takže můžete dostávat informace o webinářích. S výhodou můžete použít třeba čtečku Feedly, kterou já používám sám na svém telefonu. Je to poměrně dobrá čtečka a náhrada za Google Reader, který jsem používal vlastně dříve. Pokud byste měli zájem, můžete nám přispět i odpovědí do dotazníku a vybrat v podstatě přispět výběru témat webinářů, které pro vás vysíláme, to znamená, že můžete si tam vlastně zaškrtnout, vybrat témata, která by vás zaujala a my se pokusíme pro nějaký větší průnik vlastně vám potom poskytnout
poskytnout ten webinář na dané téma. Co už se týká dalších webinářů, tak do konce měsíce už jsou pouze 4, takže ve čtvrtek, jak jsem říkal, bude praktická ukázka na monitoring virtuální infrastruktury pomocí VeeamOne. Nejenom monitoring, ale jak jsem říkal, VeeamOne dělá reporting, kapacitní plánování, dokumentaci, change management a podobně. Budeme opakovat webinář na ochranu firmního perimetru za pomoci firewallu nové generace, to bude příští úterý. Potom bude praktická ukázka ve čtvrtek na to následovat a 29. to je tuším také v úterý za 14 dnů, takže budeme opakovat webinář na uživatelská zařízení ve firemním prostředí. Připravujeme i další webináře na listopad, předpokládám, že do konce října budou zase zveřejněny další na této adrese vždycky aktuální seznam. Já vám pro tuto chvíli děkuju moc za pozornost, že jste si našli čas a zúčastnili se, doufám, že jsme vám přinesli informace, které jsou pro vás užitečné. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz nebo poptávku, můžete se obrátit na kontakty, které vidíte uvedeny zde, případně mě můžete kontaktovat prostřednictvím našich webových stránek, nebo se můžete zeptat ještě teďka. Já pro tento okamžik ukončím nahrávání a ještě tady chvilku budu, pokud by se někdo chtěl na něco zeptat. Děkuju a přeju hezký zbytek dne.